Dámy a pánové, vítejte na úvodní přednášce Univerzity 4. věku věnované vědeckému myšlení. Místo dlouhých definic raději příklad. Tak třeba Jan Evangelista Purkyně vám jednou tak lehčí je do skříně, když tom se nálepru se předklonil a objekt hodní vědy stremek vylovil. A přes svoje silné nachlazení podlehl hned vědeckému zanícení a obecně svůj mikroskop položil, by se paní Purkyňové pochlubil. Vědec nad svým mikroskopem vykládá, paní Purkyňová oko přikládá. Teď jsi neobjevil žádnou vůňku, ale prach obyčejnou ve šmůňku. A ještě ti řeknu, jedné Purkyně, když už musíš nikdy chodit chtávat do skříně, tak snaž se aspoň mířit mimo oblečení a nestačí ti, jak nám smrdí povlečení. Od té doby je Purkyně už nechodí chcát doma do skříně, nad zálibou do skříně močení zvítězilo vědecké myšlení. No počkejte, kam jdete s tím mikrofonem? Když našim pánovi burák ukáže ti za to klec, a ty zaplatíš gorile rundu, no to jsou zvědavé. Na oplátku odhalí svou pleč. Tak já myslím, že pro dnešek by to stačilo.